tady. Kde mám čelo? A nohy nezapomněla, zapnula. Dobrý večer, moje jméno je Zarubič. A vítám vás u pořadu Volejte všetci sportovnímu věžci. Můžete volat, telefon máte dole a můžete volat vaše otázky, řekni vám na ně nějaké odpovědi. Volejte, proč nevoláte, volejte. A máme tady prvního volajícího, haló? Dobrý den, tady Kateřina, 43 let. Mně se stala taková nepříjemná věc, zakutálelo se mi na Liberecku pár míčů a teď by mě zajímalo, jestli se ještě někdy najdou. Děkuju, nashledanou. Ano, Máňasek podala mi prosím věštecky astrální brusle. Děkuji. A nabrousit. Tak, tak. A je, to jsem se bál. Třetí kolo astrálního Jupiterova měsíce se zastavilo. Přiletěl drak na kakaové dráze a všechno zničil. A zastavila se bohužel všechno čtyři astrální kolesa, což znamená, že jsou to játra. Meziplanetární prostor lunárního. Mami, nemůžu, věštím. A máme tu dalšího volajícího. Haló? No dobrý den, tady Gábina z Jablonce nad Nisou, 26 let. Prosím vás, já dělám biatlon a moc ráda bych se zeptala, co si zapomenu na letní mistrovství republiky, které bych ráda vyhrála. Biatlon děláte, jo? To u nás taky v Novém Městě nad Metují hodně frčí toto. A já vám předvedu takovou novou progresivní astrální metodu věštění z prskavky. Pojďme na to. Vidím hůlku, možná dvě. Voláte, nevoláte, volejte, proč nevoláte? A pro ty z vás, který nevoláte, máme tady kolegyni na Twitteru, kolegyně Julča. Julčo, mohla bys prosím najít sem? Pojď sem k nám. Julča je moje učebnice, já učím ji jak věštit. Julčo, co máme nového na Twitteru? Píše Jarda 68 z Floridy. Zdravíme do Afriky, Jardo. Že si koupil žvíkačky, neví kolik si toho má dát před zápasem. Málo, hodně. Aha, budeme věštit tedy? Z čeho budeme věštit? Budeme věštit z osudových karet a budeme věštit z kačenky. Kačenky, tak kačenky. Já jdu brousit kačenku, Julčo, ty se zatím chop slova a řekni Jardovi, jak velkou žvíkačku si má utrhnout. No tak tady vidím kartu 20, takže 22 bylo, když jste si ty žvíkačky kupoval. Kačenka říká to samé, kačenka souhlasí s tímto, to je velmi dobré toto. Tady mám kartu 88, 88 cm dlouhá je ta žvíkačka celá. Jak praví původní biblické proroctví, jezdec rozsévající mozkovou impotenci přijíždí první na žlutém koni. No a je to 15. Co říkají karty? 15. To není normální! Julčo, ty jsi hodně truhlila, když mi měli rozbité nohy, ale už jak vidíš, máme nové nohy. A vy volejte, volejte, vy nevoláte, proč nevoláte, volejte. Zarubič, Julča, velmi rádi poradíme, vysvětlíme. A? Další volající, prosím, haló. Dobrý den, tady je Martina, 89 ročník. Víte, mě by zajímalo, jestli by ještě nebyla nějaká šance přece jenom zajet tu časovku v Riu. Julčo, ty byla by si tak hodná a zkusila se spojila se stará indiánskou babičkou, aby nám k tomu zkusila něco pověděla víc? Tak určitě, ano, nepřepínejte kanela, slyším to, vidím to, jsem v závodě, dvě zastávky před cílem, vidím to na orbitě Hipsnova atomu, hodně budeš někde.
Je to jasné, karty se zastavily, děkujeme za zavolání, další volající. No a máme tady dalšího volajícího ze studia, Miloš z Vysočiny. Slyšíme se, Miloši, je to tak? Jak to víte? No normálně jsem to vycítila. Ale Miloši, pamatuj, u nás ve sportovním věci můžeš položit jednu otázku, odpovíme jen tři. Tak podívejte se, já byl nedávno na olympiádě v brazilském Riu a kdo tam nebyl, je idiot. Nicméně, proč volám, rád bych se zeptal, zda na příští olympiádě bude má oblíbená disciplína jízda na člunu. Tak to je úplná magogie. Odejdeš tam, blížeš. A máme tady posledního volajícího dnešní meziplanetární hvězdné orbitální seance. Dobrý den, tady Žanetka, 4 roky. Mě by zajímalo, jaký si mám vybrat sport. Jurčo, byla bys tak hodná a zkusila se spojila s vesmírní orbitální hvězdnou stanicí a zjistila, co by pověděla? Zkusím to. Tak vidím tady sportáčka, festival sportu pro děti, vidím hvězdné korály nad zemí, vidím místa přistání a data. Vidím data, Julčo, já vidím data 3.9. Julčo, vidím. Městský stadion Ostrava Vítkovice. Poté vidím 10.9. Sportovní areál Hamr Braník. 17.9. Areál Hnivkovského Brní. A posledně velmi, nevidím ho úplně, už ho vidím 24.9. Je to velmi nejasné, ale je to té Lokomotiva Plzeň. Tak tady vidím konec dnešní mezigalaktické seance. No a pokud i vy chcete vědět vaši budoucnost, co jste dělali, když jste byli malí, pište do komentářů a my v příštím díle naší intergalaktické vesmírné seance rádi zodpovíme i vaše odpovědi. Mějte se hezky a všechna potřebná informace najdete v popisku video. Aloha.